Svíčková na smetaně a horácký knedlík. Očištěnou falešnou svíčkovou si protkneme špekem. Je dobré si ten špek nakrájet na ty hranolky a dát si ho zmrazit do mrazáku. Pak to maso jde protknout jedna báseň. Když máme maso protklé, tak si ho zavážeme provázkem, nasolíme, napepříme a potřeme hořticí. Když to máme hotové, tak si uděláme rozvar. Zarestujeme si na sucho divoké koření, přidáme víno, vinný ocet, sůl, cukr, citronovou šťávu a provaříme. Cibuli a kořenovou zeleninu si nakrájíme na kostičky a smícháme s rozvarem. Pak polovinu dáme do misky, přidáme to maso a zasypeme zbytkem. Necháme odpočinout do druhého dne. Druhý den zarestujeme zbytek slaniny na sádle a maso ze všech stran. Zarestované maso vyndáme, dáme tam tu zeleninu, odvaříme všechnu vodu a pořádně ji zarestujeme. Vrátíme maso, podlijeme, přidáme koření a vaříme maso do měka, občas ho můžeme obrátit. Než bude maso měkké, tak připomínám, že v nemravně dobré kuchařce kromě této svíčkové najdete i spoustu dalších skvělých omáček a jiných receptů. Když je maso měkké, vyndáme ho z omáčky, omáčku rozmixujeme, případně dochutíme, přidáme smetanu a pořádně provaříme. Maso mezi tím zbavíme provázku a nakrájíme si ho na plátky. Horácký knedlík přidám příště, protože by se sem nevešel a přeju vám dobrou chuť.